Dámy a pánové, vítám vás ve hře Soviet Republic Rockets and Resources a dneska se podíváme na druhý pohled. Dámy a pánové, vítám vás od druhého pohledu, jak jsem říkal, a začneme. První, s čím bych chtěl začít, je s logistikou. Protože chceme, aby naše vlaky jezdily, aby nám dovážely jídlo. Ale ne, k čertu s tím. Každopádně začneme s tím, že uděláme nějaké ty úlohy a začneme se univerzitou. Celkově jsem už něco předtím nedělal. Máme tady centrum komunistické strany, která nám dělá, tu máme na výzkum logistiky. Třeba aspoň 15 stranických funkcionářů. No. Tak, kde vezmeme stranický funkcionáře? To budeme muset asi postavit nějakou maličkou budovu. Kolik se vejde do téhle budovy? A ne, tak už máme dost. Takže dáme hodnocení činu strany a budeme muset dát vyzkoumat. Jsme na tom tady zkoumáme to strojenství, o tom víme. Tak a zatímco se nám to zkoumá, tak bychom se mohli pustit do zvýšení produkce lidí tady. Kolik lidí čeká tady? Dost. Kolik uveze maximálně vlak? Uveze maximum. Tady žádný pracovníci nezbývají. To znamená, že máme nedostatek pracovníků, takže co musíme udělat? Musíme postavit asi další bytovky. Já osobně navrhuji postavit jednu bytovku tady přímo a dvě takový menší zde. Dojdou všude, dojdou. Takže teďka se necháme nastěhovat pracovníky. Ty, jako fakt. No tak se mi tím můžeme pustit trošky dekorace a necháme tady vysadit stromy. Jak je to tady aspoň trošku hezký. No. Takže zatím tam stromy rostou. Tady už to nám hezky roste. Tak se na to můžeme podívat. Vypadá to tak trošku divně všechno tady. Já bych se asi pustil do toho, že uděláme novou čtvrť, která bude přímo tady vzadu. Já totiž hrozně chci využívat ten jeden obchodák, protože na to je pak jakoby jednodušší. Ale víte, co uděláme? Tady to hezky ohradíme takovým plotem, aby sem takzvaně lidé nelezli. Nechci, aby lidé moc lezli podél těch kolejí. Takže to vyřešíme. A jednoduše. Moment, jak to bylo? Ne. Takže tady necháme vystavit bytovky a tady bude nějaký chudáci bydlet s tím vlastním. Teorie bych tady mohl vybudovat novou zastávku. Což bych i mohl, protože proč by ne? Ale nenapojím tady silnici, což mě trošku hodně štve. Dojdete aspoň všude. Ne, do kina nedojdete. Tak vám tady postavíme hezký kino. A myslím, že bychom jen tady mohli dát i něco jiného rovnou. Hodím jim tady kino a nějakou tu možnost sportovat. Taky bych tady chtěl postavit poblíž internát, aby studenti měli takzvaně kde žít. A mohli hnedka dojít do školy. Bude takový jednodušší i pro ně, i pro nás. Takže postavíme internát, nový bytovky.
oni vlastně jdou na nádraží, což je dobře, protože budu pracovat aspoň tady. Teďka sem necháme přesunout studenty. Přijistění 5 obyvatel. Moment. Teďka jak se to sakra dělalo? No, my tady nemáme studenty. To je divný. Studenti oni jsou teďka poslouchárně, aha. No, nevadí, tak to bude dobrý. Oni je lépe, jak jsem nějak dáme. Každopádně dokončíme výzkum. A mezi tím bychom tady mohli zkusit trošku navýšit produkci. Jak to se tady dováží? Já nechci nic dovážení. Takže, když se podíváme na tu produkci tady, je relativně dobrá. Jídlo se hromadí, alkohol taky. Tady na poli sám taky jdeme hromadí, ale chtěl by to více lidí, kteří by to makali. A taky to nestíháme, jak si odvážet. Takže co bychom tady postavili další dora? Ne. Něco na skodech máme, takže bychom mohli vypravit vlak. Mohli bychom to sice začít rovnou prodávat, ale já chci mít samostatný. Tohle vše bylo samostatný. Ještě jednu kolej, aby vlaky se vzájemně takhle nekřížily. A pak by z toho byly problémy a nějaký to čor-mor, což taky není dobré. Takže to hezky takhle uděláme. A tady to pak prostě napojíme. Takže teďka dáme úkol, ty, trasu. Tady přijedeš, naložíš jídlo, alkohol, sem přijedeš, vyložíš jídlo, vyložíš. Můžeš začít. Já si tak začám říkat, že místo továrny na alkohol si nepostavit továrny na oblečení, ale co je, to je, už je trošku pozdě. Mohl bych zastavit výrobu? Počkat, až tohle všechno odvezou. Počkám, až tohle všechno se odveze. Zborám to a udělám místo toho továrnu na oblečení. Jídlo se teďka nemalo. 100 tun. Takže rovnou zrušíme nákup jídlo. Tady na 300 tun. Bude tak akorát. Teď vezme 120 centů. Hej, jak tohle nejezdí po jednom kole. To se akorát srazíte. Já nechci, abyste jsme sráželi. Tady pak nedělal dobře. Tady ten vlak necháme vyložit a pak ho pošleme rovnou do depa. Protože 100 tun jídlo nám nějakou chvíli vydrží. Můžeš jít rovnou do depa. Pojď do depa, vole. To nám tady vozíky, odsud sem. A voste. Každopádně tohle bychom měli, tohle bych chtěl už vyvést konečně. Tak, to zase co nepůjde normálně. No tak. No tak, máme to továrnu na šaty. Takže tohle trošku pomůžem. Tak všecko a hledneme sem.
textilní závod. Sem bude se dávat textil. Ano, takhle. A pak oděvný závod. Sem se bude dávat oblečení. Počkej, to stojím úplně blbě. Tak, mám, takže to uděláme jinak. Takže, textilní závod. Ten půjde sem. Ale půjde takhle, ať to můžu rovnou hezky napojit. Takhle půjdeš. Jo, půjde to takhle. A hnedka to půjde oděvný závod, který půjde takhle. A pak to tady pomocí křižovatky napojíme tohle. Takže počkej, rozbouráme tohle taky. Teďka vezmeme křižovatku a napojíme všechno tohle. Teďka tohle musíme napojit na cestu, aby se neřeklo. Napojíme tohle všechno. A teďka jsme ještě připojíme pěší cestu, aby se tam lidé co dostali. A máme hotovou výrobu oblečení. Pojďme se dělat na vchod. Nebo... Já jsem to taky nešťastně postavil. Jak se sádat? Bychom sem plácli podchod. To by taky šlo, ne? Půjde takhle zatočit cestu. Asi sem dojde podchod. Jo, ha. Tak to jsem chytře vymyslel. Takže tunel přechod, co... Ne, kde to tady máme? Moment, kde to tady se prá? Jo, ne, podíváme se z podzem a jo, se to už spojilo, aha. Jo, takže teďka by lidé měli chodit. Tady necháme nasypat nějaký malý látky a chemikálie na testo. Tady se budou vyrábět látky z toho. Jo, já jsem to ještě neslyšel. Takže látky se budou vyrábět, sem budou lidé. Takže budou vyrábět dva látky. A ty látky pak půjdou sem do skladu oblečení. Jde do skladu s oblečením. Kde do oblečení, kde se pak odveze sem. Takže kde je ten vlak? To třeba, kdybych sem nasadil druhý vlak. Čistě jen kvůli tomu, aby se dováželo více lidí, ale více. Protože ty počty, které se dováží teď, nestačí. Takže vezmeme, koupíme druhý vlak. Byl nějaký levný, třeba tenhle. A dáme odsaď, aby jel sem. A o cože se srazí. A cože to tak bude. Jo, bude to tak. Takže ty choď do depa. A já sem musím postavit ho problém. A můžeš jet, tohle ti teďka snad nebude překážet. Křížení tu je dostatečně, prostě to jsem ještě plácnu jedno. Aby jsem neřekl, že nemáte dost příležitostí. Ty to snad vezmeš logicky po té druhé koleji, že? Nevezmeš. Dobře. Jak tak vidím, tak na logiku. A ne, tak chápete logiku.
To je taky. Že na principu jedna kolej, druhá kolej, to je dobrý. A jak nám to hezky jede, co? A takhle budeme mít oblečení vyráběné, budeme tam mít dostatek lidí, kteří pracují na bláho naší země. Takže tady maká, já bych měl to větší, takže nový spoj, odsaď, tady naložíš oblečení. Odstraníme všechny připojení a uděláme to takhle. Odsaď, kde naložíš a odvezete sem, kde to všechno naložíte. Tak a nyní fungujte. Pak sem nemáte přístup, nebo co? Nic sem dojedete, no. Jo, víte co? Bůra. Dám muset to další tam přijde. A rovnou bouráme tohle. A všechno tohle. A podíváme se to. Takže dáme to tady. Tady bude jedna křižovatka na všechno. A ta bude ještě trochu dodávě. To bude takhle. Ne, nebo tohle nechce. Tohle napojíme. A sem dáme ten garážní vozíky. A na to si můžeme napojíme spoje. Odsud se. A snad pojedou na obedva. Ne? Prosím, jeďte. No, potřeba byste naložili i tady. No tak. Chybějící zdroj plodiny. No tak. Jo, už tam jedou, takže tohle by to mělo, teďka se podíváme a musíme se vyšlit tajné policie, protože potřebujeme vědět, co se na všech přijde. Jen chodí sám. No, vše dobře. Tady makaj, tady taky se už nám zbyt. Myslím, že tohle bychom mohli prodat. Asi by to i šlo ho prodat, ale já bych řekl, že dnešní pohled máme hotový, aspoň nějakou logistiku jsme pořešili. A asi to bude vše. Máme logistiku a pro dnešek to bude vše, tak hezký den.